Hrňa v Teplicích zápas skončil remízou 1-1. Tvoje hodnocení tohle z toho duelu? Moje hodnocení, že to bylo to málo od nás, no. Bylo to málo. Od začátku už to bylo málo, pak si myslím, že se to trošinku zlepšilo, ale bylo to pořád prostě málo. No. Prohrávali jsme sami takový ty mikrosouboje a nedostali jsme se vůbec do hry. Co žádali trenéři o pauze? Zlepšit hru, prostě začít bojovat, začít jezdit, protože Teplice se zatáhly a pro nás už to pak prostě bylo těžké a museli jsme přehrát a bojovat a to se nepovedlo úplně. Ty jsi měl velkou šanci otočit skóre, jak jsi tu situaci z tvýho pohledu po kličce Grigarovi viděl? No ani nevím ještě, já takhle na první dobrou, co tak si myslím, že jsem to měl asi líp trefit, nebo jsem měl to líp zpracovat a vystřelit dřív, ale ještě se na to kouknu a asi to vyhodnotím úplně, až se na to kouknu. To jsi říkal na fanoušky, který jsem přijeli v hojném počtu a de facto vytvořili domácí kulisu. Jo, tak fanoušci byli skvělí, to bylo už od začátku, jsme tady říkali na lavice, že je to perfektní, jak vlastně zaplnili celý ten sektor a patří jim velké díky, že takhle jezdí s náma a podporují nás.